Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa, u kterého, jak už si v názvu můžete všimnout, tak to je AMG, neboli Adventure Map Gameplay. A podíváme se na mapu Destiny, kterou já už mám nějakou dobu vyhlídnutou. Chtěl jsem ji natáčet už včera večer, jenže bohužel byl nějaký zahlcený Minecraft forum, takže jsem to nemohl stáhnout. Takže jsem chtěl natočit nějakou jinou mapu, a to Escape Craft 3, jenomže já jsem začal natáčet, natáčel jsem asi 20 minut, nikam jsem se nedostal, vůbec jsem nechápal, jak se mám dostat dál. Takže tohle snad bude lepší, i to vypadá líp a i prostě trailer a takovýhle věci vypadají mnohem líp. Takže se na to vrhnu, mám jejich texture pack, takže samozřejmě by to bez ní nemělo cenu. Jmenuje se to teda Destiny. No, vypadá to zajímavě, tohle já si pamatuju, že někde bylo v popisku. Jo, takže tady. Ano. Takže otevřel jsem oči a našel jsem se v temnotě. Žádný světlo, nic. Podíval jsem se do kapsy a doufal jsem, že něco najdu. A našel jsem dvě torčky. Já to skipnu, teda ne skipnu, ale jako zrychlím, protože tohle to trvá moc dlouho. Položil jsem je na zem a našel jsem se na zvláštním místě. No, já jsem je nepoložil na zem, já je položil na zeď, ale to je jedno. Kde jsem, co se stalo, co je to za místo, break this block. Až potom, až, jo, tady ty dva bloky pak budu moc zničit, ale až potom. Nejsou tu žádné odpovědi na mé otázky. Jo, snažím se vzpomenout, co bylo včera. Jo. Doufám, že si vzpomenu, co je to za vtip, nebo něco takového, nebo... No, to je jedno. Jo, pamatuju si jenom, že jsem viděl film Sherlock Holmes, když jsem pil pivo, a tak pak jsem šel do postele, zvláštní. Ano, koukám se na tohle místo opatrně. Some sort of door to exit, but it seems you are trapped. Jo, jestli to nejsou nějaký dveře, ale vypadá to, že jsem tady, uvězněný. Jak jsem tady skončil? Udělali kolem mě nějakou jakože krabici, když jsem spal. Nevím. A tady... Aha. To pokračovalo. To je jedno. Nevidím tu pravidla. Třeba budou zatím. Já doufám, protože já jsem je trošku zapomněl. Já teda oni byly napsaný... Na tom netu... No, vypadá to. Ne. Ne. Hustý. Jo, mám prohledat svůj dům. Jo, you did it. No, dal jsem to. Utek jsem. Ale odkaď, kdo a proč. A... Nebo to vypadá tak, tři tečky. Teda oni to jsou dvě tečky. Jo, a nejsou tady pravidla. To je škoda. No... Já se teda bleskově kouknu. Na ty pravidla. Protože... Co to je? Jo, čestka. Hele, 62 ryb.
to se šikne. Takže se teďka kouknu. Já vám k tomu můžu taky něco říkat možná. Jo, určitě bude ten odkaz na tuhle mapu v popisku videa. Ano, a tady najdeme pravidla. Jo, aha. Fajn. To už si vlastně pamatuju, že tady bylo psaný, že ten autor tady píše: I'm not going to write the rules here because usually no one reads them. To znamená, že jsem nenapsal žádný pravidla, protože je prej nikdo nečte, ale mě by docela zajímaly. Jo, všechno bude ve hře, tak fajn. Tak jo, a jenom tam bylo psané, že začít na peaceful. Já mám hard, tak jo. Tak už máme peaceful. A tam to vypadá, že to někam pokračuje. Takže já se kouknu sem. Ježiš, cobweby. Co je tady? Cobweby. A, blaze powdery, ty se mají sbírat. Tady nic. Tady peříčka. A já mám pocit, že mám nastavenou... Počkat, dá se to tu někde? Jo. Já mám pocit, že to mám nějak... víc než normálně. Zkusím dát 70. Hele, red wool. Z toho se budu moct pak udělat postel. Tady zase nic. Nechci se chytit do cobweba. Šroub? Co to je? To vypadá jako kaktus, ale... Jestli se... No to je blbost, že by texture pack nemůže nic přejmenovat. Já to zkusím položit. Nemůžu. Nevím, co to je. To je jedno. Tady byly ty ryby. Tady nebyla žádná tebe. Nikdo to není, ale... Chci být... No, tohle samo nevím, co znamená. To je jedno. Tady vypadá, že to pokračuje. Jož tam je tabulek, já se na to vykašlu. Já se tady kouknu. You stare out of the window and you notice strange thing. Your neighbors are gone in their house too. Jo, že... Moji sousedé, který tady prej asi byli, tak jsou pryč i s domem. Co bude tady? Jo, ta jsem doufal, co to je. Jo, aha, to je jenom v tom texture packu. No, ne, tohle nesním. To je krafták. Nic to není. Tak fajn. Tak, also na to je všechny. Better seek carefully. Your house, even up... Jo, že to tady pokračuje, že to máme nejdřív prohledat. Tady to asi taky pokračuje, tak já se ještě kouknu kolem domu. Krávy. Tenhle texture pack se mi ale docela líbí. Hele, tady jsou dva blaze powdery a tady už nic. Fajn. Co tady? Jo. Stojím tady na místě. Chvilku. A potom... Nevím, co tohle slovíčko... Asi slyším, nebo něco takového. Hlasitý řev. Jo. Nebo, že já začnu asi hlasitě řvát. že můj barák je uprostřed ničeho. Moře nebo jezera. You decide to jump into water. Proč to jsou takhle hnusný proudy? Jo, to mě má jako zastavit, tak fajn. To, jo, povedlo se jim to, tak fajn. Tam nahoře to vypadá zvláštně. Je to
Můj dům není. Já rozhodl jsem se vyšplhat asi tam na tu horu. No tam je to asi těžko. Když možná tak? Nevím. Na tu horu, abych viděl, kde jsem. Jo, tamhle to asi. Protože... Hell, it's flying. Where the fuck am I? Jo. Martin, on your right. Takže tam... jo, s tou velkou houbou. Fajn. Co je tohle? Jo, asi odpředu bych to měl číst. While walking, když jdu dopředu k velký houbě, vidím na zemi kůky. Myslím na to a rozhodnu se si to vzít. Může to být... co? Může to být jeden z těch, kdo mě uvěznil, že by mě kůky uvěznila v domě? To jsem asi trošku špatně pochopil. Asi někoho, kdo mě uvěznil. Jo, aha, kousek of DNA, jo, fajn. Tak jo. Tak. Vyleze... Jožiš. Tam jsem jako měl spadnout, jo. To od něj není hezký. Doufám, že tu něco je vidět. No. Zatím mi nikdo neřekl a... Tyjo, tady to bude... Ale co je tamhle? To bude možná dýně. Nevím, teď mám jít sem. Ale zatím to je takový zvláštní. Ale, česta. Blaze powder. Koukám se ve všech směrech, ale nic nevidím. Jak jsem se sem mohl dostat? Vypadá to, že jsem... hele, tam něco svítí. že jsem... trapped. No já vím, co to znamená. Uvězněný v jiném city, městě. Jo, mnoho otázek. Měl bych začít nový život. No, co tady? Jo. Jo, vidím to světlo v té vodě. Všiml jsem si ho. Jo, vidím ho. No tak asi mám jít tam. Jo. Dobrý. Auk. Tak jsem to úplně nemyslel. Ale... asi mám jít teda tam. Tenhle texture pack se mi jinak docela líbí. To prase dobrý. On má trošku moc světlý oči. Jo, je tady děura uprostřed. Co je tu napsaný? Dirt is easy to break. Jo, že hlína je lehká na zničení. Shit. Jsem tady uvězněný zase. Ale tentokrát je to pod vodou. Myslím, že tu není cesta ven. Ale já si myslím, že jo. You are ready to begin? Jsem ready pro to začít. Jo, a co jako teď? Jo, hele, tady ještě jedna. OK. A potom... začne tahle adventura. Co je tady ta díra? Nic, tak fajn. Tak tady to asi teda doopravdy začne, hele, štěrk. Jo. Je, tady ten. Jo, šest blaze powderů. Jo.
Chain armor, torčky, wooden meče si vezmu radši dva, armor si vemu a minecart ty si taky vezmu radši dva. Tohle si naházím na sebe, ne, to je, ne, jo, aha, tak fajn, to jsou kalhoty. O, je, já mám svatozář, to je fajn. Tak jo. Věci, které nepotřebuji mít v ruce, tak si dám pryč. Dám si sem meč, torč, minecart, jídlo. A sem si dám ještě náhradní meč. A to bude asi všechno. Ježiš, tady je zase takových těch... Pokud mám single player commands... jo, mám se snažit, aby nebouchali creepři. Jo, jasný, no. Když někdo... když to někde bude napsaný, tak mám změnit obtížnost. Welcome to Destiny. Tyjo, to je, jak kdybych tady začínal. Tady budou asi pravidla. Map. Custom map. Map... dobře. Fajn. Aha, tady jsou pravidla. To brzo. Takže pravidla jsou jednoduchý. Teď nevím, jestli to mám číst teda takhle, nebo takhle. Ale vypadá to, že takhle, protože tady není nic. Tak naučím se je během hry. Jo. Inner what? Co? No, to je jedno. Like to present you your inner voice. Dobře, mám jít tudy. Aha, tak jsem tohle z toho. Jo, nemáme používat žádný cheaty. Jú, tam taky co to tam je? Jo, je to česta. Ha, dobrý jsem. Ale nebej tu ten prout, tak bych si toho nevšiml. Tak jo, mám jít tudy. Fajn. Hele. Bob. Fajn, to je vesničan. Jo, aha. Tady to mi jakože říkal nějaký hlas. Tohle asi, nebo něco. Jo, dobrý. Tohle je jenom, jestli mám texture pack. Tak, fajn. On je hlas v mojí hlavě. Jo, imaginární kamarád, nebo co? To je jedno. Chce mi healthnout u každého challenge. A... jo. Jo, bude mi dávat rady a tak. O, velký obraz. Hezký. A ještě... tady to jsem nečet. Jo, jasný, no. Skóre... je... jsou ty blaze powdery. Jo, mám se trošku připravit, to už jsem udělal. A tady, jo. Jo, jenom chleba. Ty si vezmu všechny. Ale ty, já si ty meče pro jistotu taky vezmu všechny. Protože se musím asi vracet nebudu. Bambus, mám si vzít bambus. Ne, kašlu na něj. Za prvého nepotřebuju, za druhého nechci. Tak teďka mám asi pokračovat tady. Jak mi tak inteligentně došlo. Protože tady to nikam jinam nevede. Jú. Jú, tady je voda nad náma. Bylo tam napsané, že mám stále hrát na písmu. Jo, yeah. Dobrý. To bylo fajn. Jo, když jsem byl v kartu, tak mi přišly nové myšlenky do hlavy.
možná, že on, ten, asi ten člověk, co tam byl, že je tam taky uvězněný. No, my imaginary friends, maybe it's real, no jo. Přineslo mě to na neznámý místo. A chce mě to zabít nebo něco takového? You see a light and decide to follow it. Light? Kde? Jo, tamhle, tamhle jsou torčky. Jo, tady je to takhle. Aha, to je fikaný. Who created the building in which I met my imaginary friend, takže jsem to měl číst takhle. To je jedno. Can I trust him? Můžu mu věřit? Proč ho stále follow následuju? A teďka uvidím to světlo. A jdu tam. Takže jdu tam.